Vlasta Burian byl komikem světového formátu, nadaný od Boha. Jediným důvodem, proč jeho jméno není vyslovováno jedním dechem se jménem Čeplinovým, je fakt, že mluvil česky. Cizí země, kde byl známý a populární, byly jen Německo a Rakousko. A to se mu vlastně vymstilo. Zemřel v roce 1962 po letech ústrků a odsuzování. Vzat na milost jen částečně díky několika statečným, jako byl Jan Werich, který si ho prosadil do pohádky Byl jednou jeden král. Burian byl totiž po válce odsouzen jako kolaborant. Mnoha lidem sice pomohl díky své popularitě mezi Němci, kteří milovali film C a K polní maršálek a byli Burianovi ochotni v lecčem svít vstříc, ale soud to interpretoval jinak. Vlasta Burian skutečně udělal chybu. V rozhlasovém pořadu Hvězdy nad Baltimore karikoval Jana Masaryka. Proč? To se lze jen dohadovat. Rozhodně se ale tehdy odpor proti režimu netrestal jen ztrátou dobrého bydla. Trestal se smrtí nebo koncentračním táborem. Vlasta Burian s manželkou Ninou, která ho přežila jen o málo, byli pochováni na Vinohradském hřbitově v Praze. Ke hrobu neproudili zástupy fanoušků. Popravdě řečeno, málo kdo věděl, kde Burian vlastně hrob má. Až po roce 1989 se začalo mluvit o tom, že hrob Vlasty Buriana patří na Vyšehrad. Nejprve však musel být rehabilitován. Díky doktoru Miloslavu Vlkovi, Vladimíru Justovi a Ondřeji Suchému se to nakonec podařilo. A po čase dosáhla společnost Vlasty Buriana toho, že urny s popelem herce a jeho ženy mohly být opravdu uloženy na pražském Vyšehradě. Už dva dny před slavnostním aktem mohli Burianovi příznivci uctít jeho památku ve foaje Rudolfína. V pátek 8. února 2002 pak byly ostatky Vlasty Buriana a jeho ženy převezeny na Vyšehrad. Vlasta Burian odpočívá nyní ve stejné řadě hrobů jako Karel Čapek a Karel Hynek Mácha. Slavnost zahájil program v sále Rudolfína. Na Vlastu Buriana vzpomínali Jaroslava Adamová, Stella Zázvorková i Radovan Lukavský. Účinkovali Václav Hudeček, pěvec Luděk Vele a mnoho dalších výborných interpretů. A v hledišti seděli herci, kteří Vlastu Buriana obdivují. Přišli mu vzdát hold, který si jeho herecká genialita zasluhuje.